Vážení diváci, vítejte při sledování jubilejního 6. vazu Silvestra, který si klade za cíl vás alespoň trochu pobavit. Letos to totiž bude velké. Letos to bude úplně jiné. Letos to rozjedeme od podlahy. Letos to bude ve velkém stylu. Kolo terorista! Je to dobře starý. Hezky se. Hezky se bavte. Vážení diváci, pokusím se navázat na Jirku. Tak tedy ještě jednou vítejte při sledování vazu Silvestra 2013. Jak už říkal Jirka, letos bude všechno úplně jinak. I když teda nevím co, protože scénář psal Jirka. A jak se tak dívám, tak to bude všechno zase úplně stejný. Ale nechme se překvapit, že jo, Jirko? Úplně stejný. Vítejte u zbrusu nové relace Policie pátrá. Dnes vás policie žádá o pomoc při pátrání po dosud neznámém pachateli, který odcizil kolo dvou věrozvěstům Cyrilovi a Metodiovi. Svědci uvádí, že bratři přišli o kolo roku 863. Bližší informace přijmeme na každé služebně. Prosím tě, jaký číslo mají ty policajti? Co pak, víš něco o tom kole? To zrovna ne, ale dneska v noci byl mě zloděj. A co chtěl? Nevím, hledal peníze, tak jsem stál a hledal jsem s ním. Ty už radši nic nejes. Čau. Čau. Jak se ti daří? Prej jsi přestěhovala do Severní Koreji. No, nemůžu si stěžovat. Jak jsi vůbec prožil tenhle rok? Ty ani mi nemluv, to bylo strašný. Si představ, tyjo. 15 jsem se nešťastně zamiloval. Ztratil 150 kamarádů. Prodělal 250 milionů. A 4 jsem umřel. Jak to, prosím tě? Neposlal jsem přeposílací e-mail. Dobrý den, pánové, co vám mohu nabídnout? Dneska máme kočičí nožičky, psí stejky. Ježkovi v oči. Dobrá volba, pane, hned si to zapíšu. Pánové, tady se ale nesmí jíst vlastní jídlo. Tak jsem tak přemýšlel a došel jsem k závěru, že máme všechny firmy úplně stejný. A jak stejný? No, přece. Začátek, prostředek. Jak se jmenuje to, co je na konci? Konec? Už? To ten Silvestr moc dlouho netrval. Ale ne pořadu. Ptal ses, co je na konci. Jo takhle, no. Jak jsem říkal, máme ty filmy všechny stejný. Začátek, prostředek a konec. Mě už nebaví, jak všechny ty filmy končí na konci. Tak furt lepší, než kdyby končily na začátku. Oříšková deli a je po prdeli. Hele Petře, ty jsi hlavní ředitel vazu. Jasně, že jo, ale neříkej to Jirkovi. On si to myslí taky, co? Jo no, budu s ním něco muset udělat. On si začíná myslet, že je snad ředitel celého světa. Pojď ke mně domů. Zatáhni žaluzy. Pojď za mnou pod peřinu. A teď koukej, jak mi svítí hodinky. Oh, tyjo. Takže Sarmat na 4, to bude Alan. Trnovník, to by mohl být Akát. A Apatie. Jirko, nevíš, co je to ta Apatie? Nevím, ani mě to nezajímá. Kukačko, zakukej, jak dlouho ještě budu žít. Proč tak má? Hej Jirko, co je to kamzík? To je taková blbá ryba. Tady ale píšou, že skáče po skalách. Tak vidíš, jak je blbá. Stejně se mi to nezdá. Au, proč mě štípeš?
No, abys věděl, že se ti to nezdá, že to je realita. Pane prezidente, stávejte. Byl spáchán atentát na premiéra. Cože? To už je 7:30? Jsi letos nějaký divný, pořád něco čteš. Co to máš? Ale přišlo mi upozornění, že jsem jako jeden z posledních nevyplnil anonymní dotazník. To je blbý, ale já teď řeším jiný problém. Jo, a jaký? Vem si. Do Vánoc zbývá 358 dní a lidi, co lidi, ale už i v obchodech mají vánoční výzdobu. Ty už fakt nejde, kdy s tím vánočním prodejem začít. Je to snad nějaké poselství. I na Silvestra vás policie žádá o pomoc. V parku byl dnes nalezen pytel s dosud neznámým počtem 5korunových mincí v celkové hodnotě 300 korun. Majitel je dosud nezvěstný. Jakékoliv informace přijmeme na každé služebně. Vítejte u mimořádných zpráv. Zcela mimořádně začínáme mimořádnou čerstvou zprávou. Na místě mimořádně hrůzného nálezu je naše mimořádná reportérka Petra Mimoř, Petra Varhaníková. Ano, a já už tady stojím se slečnou Zelenou, která nám řekne, co se stalo. Slečno Zelená, co se stalo? Náhodný kolem jdoucí objevil v potoce dvě lidské ruce. Majitel se dosud nepřihlásil. Šel jsem náhodně kolem, stejně jako každý den. Kouknu se do potoka a vidím ruce. Majitel se může přihlásit na jakékoliv naší služebně. To je odsud všechno, přidávám slovo do studia. Děkuji. Mimořádnou kuriozní událost zažili občané na tradiční vánoční diskotéce. Krátce po 11. hodině večerní vjel doprostřed sálu chlápek v tanku a vyptával se, kde je slibovaná soutěž v tancích. Mimořádné historické okénko nám dnes mimořádně uvede Lucie Zuzaňáková. Ukáže vám, jak vypadalo svádění v roce 1684. Dneska máme jenom 8 sukní. Ani v letošních mimořádných zprávách nemůže chybět tradiční anketa Petra Zuzaňáka. Pojďte se spolu s námi podívat na sestřih jeho předchozích anket. Děláme dnes anketu o tom, jestli se lidé chovají zdvořile k ženám v autobusu. A já už jdu vyspovídat prvního člověka. A co vy, pane, jezdíte autobusem? No, skoro každý den. A co když nastoupí nějaká starší žena, pustíte jí sednout? Ne, nepustím. Co už je stará a slabá? Nepustím. A jak to? Kazu lidi řídit. Dnes děláme anketu o tom, kdo je vaším nejoblíbenějším hercem ve vazu a proč právě já. Děláme dnes anketu o tom, zda lidé také jenom A jaká, že je ta letošní?
Položil jsem v několika zemích tuto anketní otázku. Jaký je váš názor na nedostatek jídla v jiných částech světa? Výsledky byly katastrofální. V Africe nikdo nevěděl, co je to jídlo. V západní Evropě zase nevěděli, co je to nedostatek. Ve východní Evropě nikdo nevěděl, co je to váš názor. V Jižní Americe nevěděli, co je to prosím vás. A v USA nevěděli, co to je v jiných částech světa. Mimořádné upozornění na závěr. Setkání klubu Přátel cestování v čase se koná mimořádně minulou neděli, mimořádně ve 13.30. Vítejte u sportu. Po dnešním zápase našich hokejistů jsme vyspovídali jejich trenéra. Tak určitě, víš co, já jsem říkal klukům, aby hráli jako někdy předtím a prostě se to nepovedlo, no. Oni spíš hráli, jako by předtím nikdy nehráli. A berete si z toho nějaké ponaučení? Tak určitě, prostě jsem říkal, že příště musíme dát víc gólů než soupeř, nebo prohrajeme. Právě dorazila čerstvá zpráva, že disciplinární komise přezkoumává Armstrongův doping. Uvažují také o tom, že neuznají ani jeho přistání na měsíci. Ty jo, ses nějak vyfikla, kam se chystáš? Do koupelny. Potřebuju novou profilovku na Facebook. Petře, lidé tě znají jakožto herce z Vazu. Přibližím, jak vypadá tvůj běžný den. No tak ráno vstanu, vypiju slivovici. No počkej, hele, nemůžeš říct lidem, že od rána chlastáš. Řekni třeba, že čteš knížku. No dobře. Tak ráno stanu, přečtu si knížku, pak jdu k Petře, tam spolu čtem její knihu, potom jdem do knihovny a až tam přečtem všechny knížky, tak jdeme k Jirkovi, protože ten má tiskárnu. Tak děkuji za rozhovor a přeji hodně přečtených knih. Za filmařskou skupinu Vazu Lucie Zuzaňáková. Prosím tě, ty umíš dobře anglicky, viď? Myslím, že jo. Co to znamená why? Proč? No, jen tak se ptám. Ale zvedni to, třeba má nějaký divák, nějaký inteligentní dotaz. Ano? Dobrý den, jste Jiří Varhaník? Ano, jsem. Usmálo se na vás štěstí, můžete vyhrát milion. Stačí na moji první otázku odpovědět ne. Chápu. Jste připraven? Ano. Kdo to byl? Asi nějaký omyl. Tak a to je letos ze Silvestra všechno. Doufáme, že jste si ho vychutnali. Tak, určitě si ho vychutnali, teď to bylo úplně jiný než jiný roky. Teď to bylo úplně stejný. Tak, třeba zase za rok. Přejeme vám všechno nejlepší v roce 2014. A tohle už nebudem potřebovat.